Nastal čas tedy pro druhý blok našich prezentací, které zahájí příběh pana pamětníka Tomáše Dolejše. Zpracoval ho tým ze základní školy Karlovy Vary Krušnohorská 11 pod pedagogickým vedením paní Lucie Tvrdkové. Tak je to vaše. Dobrý den, my jsme tým ze základní školy Krušnohorská a v rámci projektu Příběhy našich sousedů jsme měli možnost poznat našeho a i tady vašeho souseda, pana Tomáše Dolejše. A někteří z nás zjistili, že se jí s panem Dolejšem setkali dřív než při rozhovoru, a to díky jeho dílům. Tomáš Dolejš se narodil 4. listopadu 1974 v Sokolově. Jeho tatínek byl zámečník, který měl svou vlastní dílnu v rodinném domku. Tomáš zde s ním strávil spoustu času a i díky tomu se naučil pracovat s kovem. Na této mapě jsme propojili některá z míst, na kterých můžeme najít díla pana Dolejše, a udělali pro vás tip na zajímavý výlet. Pojďte se s námi na tato místa podívat. První zastávkou je Boží dar, kde se u restaurace Hranice nachází dílo Řeč očí. Sochy jsou pro pana Tomáše Dolejše prostředkem, který mu umožňuje dát najevo svůj názor. Říká, že zůstává věrný tradičnímu řemeslu a přitom zhmotňuje své vnímání světa. Svým dílům říká svařenci a nechává je záměrně zreznout. Používá korten, což je materiál, který rezne povrchově a nerezne do hloubky. Z Božího daru se přesuneme do Karlových Varů. Konkrétně do baru Slež v Bohaticích, kde je na stěně socha náčelníka. Když hledali téma, jakým způsobem klub předělat, tak se panu Dolejšovi líbilo spojení indiánů s rockerama. A jako dominantní prvek celého prostoru ho napadl 160 cm velký náčelník. Nedaleko od baru Slež v kavárně Drahomíra v Drahovicích je ze stropu visející aeroplán, který byl původně vyroben do baru na blbým místě. Jak říká pan Dolejš, je to další socha, která žije. V Karlových Dvarech v Dolbí v zahradě kavárny Mimo je umístěno dílo Moje zpověď. Je opravdu osobní a jsou v něm osobní pocity. Vzniklo na úplně první sympóziu, na kterém se pan Dolejš zúčastnil. V jednom kolečku je taková malá figurka. Okolo jsou piktogramy eura, dolarů, liber, paragrafů a figurka se stává součástí tohoto blázince. Když pojedete do Německa přes hraniční přechod až Selb, určitě zastavte u díla Podané ruce, na kterém pracoval se svým německým kolegou Wolfgangem Stefanem. Společný monument znázorňuje pár rukou směřujících ke spojení. Ruka pana Tomáše Dolejše z kortenu a pana Wolfganga Stefana ze dřeva. Dílo vzniklo v rámci projektu Evropa velmi blízko jako symbol vzájemné úcty. Pan Dolejš říká, že to byla asi zatím pro něj největší výzva, protože má rád věci, které mají přesah, a doufá, že toto poselství bude znít i v příštích generacích. A kde najdeme toto dílo kovovou Elzu Berlínského anděla, to vám bohužel neřekneme. Sám ani pan Dolejš to neví. A je to jeho vůbec první socha, kterou vytvořil. Inspiraci na svá díla pan Dolejš hledá úplně všude. Jsou to ženy, příroda, anebo i ze životních zkušeností. Baví ho pracovat na živých i neživých tématech. A jak říká, někdy to přijde samo, okamžitě, a někdy to trvá díl. Během projektu jsme se učili, jak se správně ptát, na co z množství informací se zaměřit, jak si ve skupině rozdělit práci, jak a kde hledat informace. Navštívili jsme rozhlas, pracovali s paní Erbenovou a hlavně poznali pana Tomáše Dolejše, kterému moc děkujeme za vstřícnost a ochotu, že s námi do projektu šel.
A taky děkujeme naší paní učitelce. Děkujeme.